Why, this car is automatic, systematic, hydromatic. Why, it's a greased lightning. Takže ahoj. Ahoj ti všichni. Já vás všichni vítám dneska, jak vidíte, tu mám speciálního hosta. Tohle je moje maminka, vidíte ji poprvé a já věřím, že ne naposled, pokud bude mít tu odvahu natočit se na další video. Představím ještě našeho cvrčka, který se chtěl také natáčet, a Rýnek ne, ten spí. No ale my tu dneska nejsme, abychom obdivovali tohohle prcka, my tu jsme dneska proto, abychom vyhlásili soutěž. A že na tu soutěž dlouho čekáte, nebo aspoň už píšete hodně dlouho, kdy budou výsledky. A já se omlouvám, že ty výsledky nebyly, ale včera jsme měli akční den, že? Včera jsme měli akční den, já už jsem to nestihla, večer jsme se už jenom koukali na Superstar. Ve čtvrtek jsme taky měli akční den, protože byla Irenka prštěná válnem v tělocviku a má přes mozku a hrtou krční páteří. Byla březnová soutěž, já vám můžu říct s klidem, že bude další soutěž už brzo. Maminka mi dá peníze na poštovně, že jo? Tak, ale pojďme vyhlásit tu březnovou. V březnové soutěži jsme soutěžili o tyto tři knihy. Attentatník. Děkuji. Nemesis. Děkuji. A Sněhurka. Nesněhurka. Otrávený jablko. Tady mám papír, na kterém jsou jména. Vždycky je tam jméno, e-mail a kniha, o kterou máte na ní soutěžící zájem. Abych vám jenom vysvětlila, jak se to bude vlastně vyhodnocovat, tak já tu mám, tedy co jsem říkala, takový seznam, plus tady mám tady ty knihy, které chcete. Takže moje mamka bude určovat vítěze tím, že bude říkat čísla a podle toho, jaké číslo knihy bude u daného jména, uvidíme, jak to vyjde, kdo vlastně vyhraje, takže je možné, že třeba řekne číslo a já řeknu ne, protože ten už má knížku, co má někdo jiný a budeme říkat další číslo, takže abyste to věděli, že my to nemáme připravené, já v podstatě jsem to psala asi před týdnem. Ano, a já musím slíbit na svoji čest i čest celé naší rodiny, že tento seznam vidím teď poprvé, nekoukala jsem se do něho, nevím, co je tam za jména a bude to naprosto férové, já se na to těším. No a já taky vlastně už nevím, kdo je na jakém místě, kdo chce jakou knížku, takže uvidíme. Tak, máme 49 čísel. 18. Tak, číslo 18 je Mrňavá Peťule. Mrňavá Peťule, já ti gratuluji. Mrňavá Peťule řekla, že chce knihu číslo 3, tím pádem Růžová. Sněhurka nesnědla otrávené jablko. Mrňavá Peťule, gratulujeme ke krásné výhře. Gratulujeme, já si ti tady zatrhnu a pošlu ti e-mail. Gratulujeme. Tak, další číslo. 45. Tak, číslo 45 je Diana Dinky. A ta napsala, že by chtěla buď knihu číslo 1 nebo knihu číslo 2. Takže uvidíme. Takže maminko, řekni ještě jedno číslo a podle toho, co tam bude za číslo, se rozhodneme potom, co bude 6. Číslo 6 je Radek Staníček a ten by chtěl knihu číslo 1. Takže Radek Staníček a ten tátník. Radku Staníčku, gratulujeme. Tak gratulujeme. Tak ji pošlu e-mail, tím pádem Diana Dinky bude mít knihu číslo 2. Diana Dinky, gratulujeme k výhře číslo 2. Tak a vy už teď víte výherce, takže máme dvě holky, jednoho chlapce, je to pěkné. Nejsou tam vlastně samé holky, máme tam kluka, vyšlo to dobrý. Vyšlo to pěkně. A další soutěž bude, já jdu rozeslat e-maily a ještě když je tu má maminko, tak ti děkuji za to, že jsi mi pomohla s papírem. Bylo mě potěšením a ctí. Tak víte, že já vám slibuju až asi 2 měsíce video s babičkou, tak video s babičkou bude. A já vám rozradím tajemství. Babička se strašně stydí. Babička se stydí, ale to nevadí, my rozmluvíme. My jsme taky rozmluvili. Myslím, že ne. Úplně. Já tak. Myslím, že nerozmluvíte, ale já se na spolupráci s Irčou kdykoliv budu těšit. Jo, mějte super. Se. Ahoj. Ahoj. A jestli chcete video s mou mamkou, tak napište. Čau. Abychom věděli. Čau.